Luboši, velmi emotivně jste u střídačky slavil závěr zápasu a vybojovanou remízu. Berete to jako potvrzení toho dobrého výkonu doma z Plzní? Tak myslím si, že jsme obstáli. Chtěli jsme vyhrát, jako řeknu to na rovinu, protože jsme toho postráceli dost a chtěli jsme být odvážní a myslím si, že ten začátek nebyl špatný, ale udělali jsme si to těžší tou chybou, vlastně inkasovanou brankou, ale cením si toho, že to mužstvo se nepoložilo, vyrovnali jsme a i potom možná vlastně Lubo tam měl velkou šanci na to, aby jsme šli do vedení, ale druhý poločas si myslím, že Slovácko tam vlastně v závěru mělo tu střelu a Hugo nás podržel, takže myslím si, že ta remíza je zasloužená. Vy jste ukázali tři hrotové útočníky, který z nich ve vašich očích obsál nejvíc, Tupta, Rabušic a nebo Horský? No tak nám se včera na tréninku zranil Luka Kulenovič, takže jsme museli improvizovat. Šli jsme do zápasu s takovou asi největší jistotou, že tam byla ta zkušenost trošku, protože domácí to je absolutní zkušenost ten tým a potom jakoby jsem byl spokojený hlavně s tím Filipem Horským, jak tam vlezl, protože byl nebezpečný. No tam se málem potvrdilo to, s čím jste ho tam posílal. Tam dostal jasné úkoly, náběhy za obranu a vlastně byla tam ta jedna situace, která skončila tím soubojem v pokutovém území. A přesně tohle to měl dělat? Jo, tak my jsme věděli, že domácí už vlastně celá obrana je třicátníků a vějš, takže rychlost by měla být na naší straně výhoda. Do té situace jsme se dostali, nebylo to posouzené jako penalta, takže bohužel. Spoustu nebezpečných akcí, zejména v prvním poločase jste měli díky vlastně blesku rychlé kombinaci ve středu pole. Právě tohle to je věc, kterou třeba od Žamburka očekáváte. Tak nejenom od Žamburka, já si myslím, že to chceme od celého týmu a myslím si, že třeba právě ta šance, co měl Lubo Tupta, tak zešla z toho, že tam byla vynikající kombinace na jeden dotek z rotací a máme na to typy hráčů a říkali jsme, že prostě jestli teď chceme uspět, tak se nemůžeme soupeřit s nima nějakým soubojovým fotbalem, protože v tom budou určitě lepší, ale musí ten míč chodit a tady ta situace takhle se povedla, bohužel neskončila gólem. No.